Nová meta je akcelerace, rychlost, snowball, ukončit za 20 minut. Včera jsme viděli FTS, jak hráli svůj duel, že vlastně na jeden teamfight dokázali v 22. minutě prostě uzavřít na jeden push hru. A tudíž tady tyhle ty na pozdější fáze hry orientovaní hrdinové, jako je Oriana a Tristana, můžou být trochu riskantní. Jsem zvědavý, co veme za summoner, odstraňovač, jestli půjde pro Ignite pro 1v1, nebo jestli bude tady čistě ten midlane wave clear bot, který má dodat svému týmu čas k tomu, aby mohli naskalovat? To je samozřejmě otázkou. Jana myslím, a Lucian, že tam všude půjdou Ignited. Jak na bot, tak na mid, tak na top lane. Že nikdo neříká, že Oriana nemůže 1v1 získat kill. Season 2 meta, všude, kde můžeš, tak něco spal, protože oheň je cool a oheň je super. A tak to podle mě bude vypadat, přece jenom. Omlouvám se, Worst ADC s pickem jako je Renekton chce získávat killy, chce co nejvíc terorizovat D-Fixe, který navíc má způsob, jak se vyhnout jeho stunu a healnout se v podobě pomeranče, i to samozřejmě svým způsobem z poloviny zablokuje Ignite, dodá ten extra damage, který by mohl chybět na zabití Gangplinga. To se midlane týče, odstraňovač může zahrát ten Faker style. No a právě se můžeš kouknout, že top lane bude v relativním, nechci říct bezpečí pro FTS, ale je tam navolený teleport pro D-Fixe, což jednoznačně znamená, že D-Fix, čistá farma, ultimátky na jiné linky, prostě nebude tam ani vyžadovat tu lane přítomnost svého junglera, přeci jen Rošťák, oba dva poslední dny se výrazně soustředí na mid lane, pomáhá Byťákovi a je tam Oriana, která je právě na Rek'Sai a LeBlanc docela náchylná. Takže na to si budou muset Fraternita zdávat pozor a Esuba přesně tenhle ten midlane matchup bude muset zneužít k tomu, aby LeBlanc se potom mohla stát tou rotační silou mezi linkama a samozřejmě do soupeřící jungle, kde bude moc zabíjet svého junglera nebo prostě získávat nějaký picky. Takže máme napikováno Esuba versus Fraternitas je první duel dnešního večera. Doufáme, že se těšíte a že jste s námi za malou chvíli. Budeme na to. Nestratil, dal ideálně raketu za stovku a je tady frak. Na ten bunker to bude stačit. Keep on the lane. Out the equalizer, byl absolutně brutální. We'll be right back.
za zvuku solidního dramíku slyšíte, že Esuba a Fraternitas už jsou na Summoner's Riftu, tak doufáme, že vy jste připraveni, neboť toto je souboj druhého s třetím o důležité body v ROG Masters. Esuba na straně modré, D-Fix, Rošťák a Byťák, Shifty AK, Nardeus, asi hádáme, nevíme, Zapkiel, supportem FTS, kombinovaná sestava, Worst ADC na top lane, Pipoušek, odstraňovač, Denik a Soup náhradníkem pro tento duel na straně červené. V podstatě je to duel o první místo, protože všichni první, druhá i třetí příčka sdílí počet bodů. Jediný tým, který ještě může dosáhnout během dnešního dne na to sdílené první místo, budou Dark Tigers, kteří budou hrát proti Gunrunners. Nicméně, vezmeme to tak, že Esuba z FTS a z Dark Tigers sdílí první tři příčky v podstatě. Mm-hmm. To znamená, že teď se rozhodne o tom, kdo potenciálně může být první, protože jestliže Dark Tigers dnes neporazí Gunrunners a viděli jsme, že po včerejší prohře můžou být jejich výsledky trošku nahnuté, tak v ten moment máme první místo jasný. No a právě proč my vlastně zdůrazňujeme tu důležitost, protože systém turnaje je jasný. První dva postupují přímo na Asus Finals 9 a utkají se tady o titul šampiona zde ve Svitavské fabrice. Další čtyři celky budou muset ještě projít playoff o postup o další dva sloty. Takže když říkáme, že Dark Tigers, Esuba i FTS sdílí všichni stejný počet bodů, tak důležitost je vám asi jasná. Škoda pro oba dva týmy, že jsou kombinované sestavy. Esuba ale už má odehráno v této sestavě s náhradníkem na dnem pár mačů. Pro FTS je to úplná novinka a bude tlak hlavně na Worst ADC. Jak si vlastně s tak netradiční rolí, jako je top lane, dokáže poradit, protože přeci jen support a AD carry je na stejné lince a tak ta změna je taková snažší, než když musí hrát top lane. Trošku se divím, že odstraňovač na midu, když jsme se bavili o těch Corruption Potionech třeba včera, nezvolil taky ten Corruption Potion. Přece jenom tam by byl skvělý scaling té pasivky, kterou má Oriana v kombinaci s tím extra damagem a teď jsme viděli, že trade, který začal Abiťák, tak šel lehce pro ně. A první gang na top lane. Worst ADC se snažil položit vardu, ale Rošťák si tam na něj počkali. Přesto Esuba pochopila, že Worst ADC toho vydrží příliš mnoho a s D-Fixem se stahují zpátky. Přeci jen tady toho, tady tenhle ten gank se přiznám, že moc nechápu, proč se vůbec děje. Jako jasně to ukazuje, že Rošťák dává první zprávu Worst ADC, že se mu bude ukazovat na top lane, že na něho vytvoří tlak. Ale to je level 2 Rek'Sai s level 2 gangplankem, tam není žádná šance, jak tyhle ty hrdinové zabijí Renektona. To je jenom ztráta času a kdyby Pipoušek začínal na horní straně mapy, tak dokonce mohl mít tří buffový start jenom na využití tohle z toho ginku od Rošťáka. Trade na midlane, aby ťák netrefuje svůj chain a stalo ho to dobrou polci životu. No, odstraňovač nezasmatkoval, nechal ball tam, kde bylo poslední distortion od LeBlanc, proto až když skočí zpátky, tak teprve dostane damage. To ukazuje o tom, že odstraňovač už asi párkrát proti LeBlanc hrál a nenechá se tríčkovat tak jednoduše, jak by se mohlo zdát. Trade, který by normálně šel pro LeBlanc, který vyhrává odstraňovač. Nejenom proti, ale za LeBlanc taky, takže no, to je pravda. Takže znalostí tohoto hrdiny je tam spoustu a přeci jen oba dva Abiťák a odstraňovač si určitě mají co vyřizovat. A budou důležití pro vývoj utkání. D-Fix na top lane zatím vede o dobrých 7 creepů. 8, 9. Co Soup háže svůj hook. Netrefuje ale nikoho z botlane, sobě Pipoušek už se snaží ukázat. První tady potká Rošťáka, jak se na sebe dva džungleři ani nekoukají, Pipoušek vůbec nečekal. No, měl by se dát na útěk Ignite, padá od Abiťáka, nicméně Corruption Potion s tím jedním útokem by měl stačit pro to, aby Abiťák získal double buff. A teďkon Pipoušek měl jednoznačně navolenou kameru na midlane, sledoval Abiťáku v pohyb a Rošťák, který měl o level míň než jeho oponent, tak jenom sebral tenhle ten pěkný kill. V kombinaci se svým midlanerem ten štít od Toriany nestačil a tady tohle z toho junglerů FTS nevyšlo další pokus o gang na odstraňovače. No, tentokrát po něm ale flashuje i Rošťák, odstraňovač se snaží flashnout na druhou stranu, ale Abiťák si dojde pro druhý kill. Double flash přichází od kombinace Rošťák a Abiťák a přeci jen to je duo, které zatím ničí jeden tým za druhý, jednu dvojici za druhou a FTS začínají pociťovat to samé. Dva killy už má Abiťák. Dva killy už má Abiťák a přeci jen to je LeBlanc. A teďkon
zajímavost, aby tě už LeBlanc v ROG Masters hrál a hrál to na Dark Sage start do Magi a tentokrát zvolil ale Corruption Potion, takže tentokrát zrovna asi lituje toho, že nezvolil zrovna na stakovací item na Glory staky. Neboť už má pro sebe 2 kily a to by byl dobrý začátek a hodně ability power bonus. Tímco botlane je hodně pomalá, přece jenom tam není moc jak vytvořit agresi. Ten, kdo ji vytváří, tak jsou FTS, ale nemají Tristanu v žádném ze svých spajků. To znamená, že Denik, který si už druhý den zkouší, jaké je to hrát Marksmany, tak nemůže najít žádný speciální damage, který by mu prostě Lucian nebyl schopný vrátit. Pane Hawk, na Shiftyho. Tohle je šance, tohle je velká šance hodit na Shiftyho nějaký damage, zavkyl se za ním stahuje, ale přesto. Teďkon, botlane týmu Fraternita z toho nic moc víc nezíská. Teďkon zapkil, může být rád, že Denik svoje Ečko mířil na asi špatný target v tomto případě, protože on to mířil na Lucna. Přitom zapkil se nacházel v hodně velkém nebezpečí. Botlane Esoby přeci jen mají jasně silnější linku v tom ohledu, co se early game damage týče. Tristana jednoznačně chce farmit. Už jsme zmiňovali včera, pardon, během castu, že Tristana tady tyhle auto atak hrdinové, jako jsou Trist a tak dále, Caitlyn, takže mají docela zvláštní krkolomnou itemizaci. Další hook trefení na Shifty, a to je dokonce all-in. A vůbec se nedivím, Denik měl ale přerušený hurikánem svůj skok, teleport zatím přichází od toplanera týmu ESUB, je to D-Fix, Soup ještě dostává heal, snaží se dostat pryč od barelu, který tam D-Fix postavil, ten chce ale odpálit i ten druhý, Shifty si dojde pro kill, tam Pipoušek to ale stíhá na botlane. Chce vyslovovat alespoň jednoho z hráčů, pomůže Denikovi nebo ne, nakonec se stahuje, Pipoušek jako kdyby nevěděl, do koho skočit dřív, tak neskočil na nikoho. A nakonec tedy přichází okamžitá akce od toplanera D-Fixe, ultimátka, hned za ním teleport bude odměněný asistencí, kill si potom sebere Shifty se svým Lucianem a teďkon Pipoušek se bude muset začít stahovat, nebo tam je rošťák a 4 hráči ESOBY začínají pushovat tenhle ten botlane. ESUBA mnohem lepší early game start a to je to, co jsme zmiňovali. Nová sezóna, mnohem víc snowballu, late game hrdinové mají problémy a tady se všechno začalo točit kolem LeBlanc, velice silného hrdiny na midlane a kolem Lucna. Tak, jak jsme od ESUBY očekali FTS, nechali se nachytat na holičkách, přichází okamžitě password, Warhammer a spoustu itemů pro Marksmana, jakým je Lucian. D-Fix sice ví, že ztrácí věž, ale přímě ho to zas tak moc neštve. Přece jenom získal pro svůj tým nejenom věž na botu, ale spoustu času a jeden kill. Takhle bych to řekl. Spoustu času a jeden kill. Docela se divím, že ESUBA nešla i pro draka. Přece jenom Worst ADC se neměl jak dostavit. Všichni z FTS byli buď na midu nebo v bázi. A ESUBA měla spoustu času. Jak kdyby je nenapadlo, že tu věž už stejně nezachrání. Bez žádného teleportu navíc. No D-Fix přesto běžel rovnou na top, tam operuje proti Worst ADC, všimně si i za tu dobu, co byl na botu, má stejný počet CS. A navíc Worst ADC tady jde takovou zvláštní itemizaci, neboť přichází double Doran Blade, 2 longswordy a nejsem si úplně jistý, kam ty longswordy půjdou, jestli půjdou do Tiamatu nebo do jakého itemu vlastně půjdou a tady tohle z toho Worst ADC bude bolet. Nemá svoje Ečko, flash použitý, ale Rošťák ho stíhá, nebo ne? Tam je zavkyl, Rošťák mu nakonec ten knock-up dá, dojde si pro svůj kill, tankuje sice celou věž, ale toho tak moc neštve. Jeden hit tam scházel, ESUBA si bere 4. kill a jde si pro další věž. Gangplank ultimátka byla ale použitá na top lane, takže teďkon Soap s Denikem mají úplně volný all-in na soupeřícího Marksmana, který by se měl stát, nebo Shifty nemá flash. Neděje se tak a ESUBA z tohoto roamu zapkila na top lane se svojí Janou. Vychází velice dobře, Fraternitas netrestají tenhle ten pohyb, ztrácejí další turret, prohrávají o 3000 goldů a hlavně peníze jdou přesně tam, kam ESUBA potřebuje. 4 fragy, všimněte si už ty rozdíly mezi itemech, celý Morlonomikon už koupený nábyťákovi, zatímco odstraňovač pouze Fiendish Codex, což je skoro nic. Porovnání s tím damagem, kterým LeBlanc disponuje, pozor, double roam na midlane, neboť tam je Soap a Pipoušek, zapkyl tady Poživardu, ale očekával to. Očekával, že se tam bude pohybovat někde support
chtěl říct, za prdek statusu. Tam bude pohybovat Soap, neboť přeci jen v momentě, kdy Denik a Soap pushovali bottom a Soap najednou zmizel, tak bylo asi jasné, že se pohybuje někde kolem midlane. Esba si dává pozor a hraje zatím velice solidní hru. Nedávají FTS šanci získat vůbec nic, jednu jedinou věž je to, co mají, aby ťák teď ale dostal Huka Shockwave, která odstraňovač vůbec neváhal a během vteřiny chytá svého soupeře účkem. Tady je vidět, jak moc pro FTS je teď důležité, aby nedělali znovu chyby. Nechtějí si dovolit, že jim uteče kill, nechtějí si dovolit, že jim uteče turret push, prostě použijou všechno, co můžou, aby ťákovi dali shutdown, vezmou si tu bounty, vezmou si věž a stáhnou se zpátky. Já se přiznám, že nevím, co se tady Abitákovi honilo hlavou. Byl to... Přeci jen D-Fix tam mohl použít svoji gangplank ultimátku. Jestli tedy problém Esuba na té midlane turetě, jestli byl problém ve wave clearu, neboť Abiták byl jediný, kdo tam byl, jestli Lucian nebyl poblíž se svým callingem, tak zavolám gangplankovou ulti na pomoc, protože tam muselo být jasné, že když Abiták udělá tento pohyb, že ho to bude stát hodně a to je to nejenom ten život, ale i ten zmiňovaný turet, takže bacha na tady tyhle z té chyby by si měl dávat, aby těch midlaner Esuby. To je může stát hodně a první kill přichází pro odstraňovače. Tímco Esuba začíná tohle draka, tam není nikdo z FPS až na samotného Soupa. Pipoušek si zabíjí red buff, takže v podstatě jenom chilluje. A Fraternitas přistupují na to, že prvního draka hry odevzdají týmu Esuba. Tady ho vidíte, 5% damage buff. Přichází do rukou Esuby. Shifty poslán na botlane, stále ještě nemá dokoupený svůj Essence Reaver. Zmiňovali jsme, že je taková krkolomná itemizace pro attack damage po auto attack marksmeny, jakým je Tristana, přichází BF Sword i Pickaxe. Někdy ty marksmeny staví BF první, potom Zeal, potom Pickaxe, potom attack speed boty a prostě kombinují jakoby ten damage s attack speedem. Pozor, D-Fix. To je hodně nepříjemné, D-Fix se snaží vytrikovat svého soupeře, Uros ADC sežere skoro celé účko, zatímco pomeranče pomáhají D-Fixovi přežít. Dokonce přemýšlí, že by situaci otočil, ale to je hodně riskantní. Přece jenom je to Renekton proti němu, který bude mít za pár vteřin Ignite. Přesto D-Fix ví, že má za zády zavky, ale společně se pokusili ještě Worst ADC ulovit. Velká škoda pro Worst ADC, pozor, další hook. Co toto bylo za panic flash od Abitáka? Velká škoda pro Worst ADC na to plane, že neměl připravený Ignite. Ten by mu hodně pomohl v tomhle duelu, redukoval ten heal z pomerančů. Ale teďko na midlane, to bylo takový jako, že ani jeden z hráčů, taková ta typická situace, kdy ani jeden z hráčů neočekával, že najde toho druhého. Abiťák jen si myslel, že Soap trefí tento hook, snažil se vytrikovat flashem. Který ale přišel až potom, co hook nebyl trefen, takže to byla taková komicky komická situace, neboť ani jeden z týmu v tom křoví neměl vizi. Takže ani jeden z týmu tam nezahrál tak, jak by si představoval. Takže vlastně Abiťák, jakmile odskočil z toho křoví, tak nejenom neviděl, kam ten hook je mířený, a tak si myslel, že ten hook je prostě mířený přímo v trajektorii, kam skáče, právě proto asi použil flash, těžko říct. Pipoušek se Soupem přesouvají na botlane, tady je Pink Warda a Esuba začíná kontrolovat, neboť čtveřice hráčů se přesouvá i pro ně. Rek'Sai v bázi používá svoji ultimátku na svoje raptory, což je hodně daleko od botlane situace. Tak uvidíme, jestli Fraternitas budou chtít využít nějaký ten 4v4 soboj. Nesmíme zapomenout, že D-Fix má připravený teleport. Čeká ale na botlane. Není tam Abiťák a to je asi nejdůležitější článek týmu Esuby právě teď. Protože je to nejsilnější hrdina v téhle minutě. Je to nejsilnější hrdina do early mid-game spikeů. S Morelonom Ikonem, Blasting Vandou a v podstatě tím vším. A když ten v tom fightu nebude, tak FTS rádi vymění to, že Oriana v téhle minutě není přítomná, za to, že tam není LeBlanc, která prostě bude dělat podstatně víc. Jediný, na co si budou muset dávat bacha, tak je teleport a absence jejich teleportu na Renektonovi. Přece jen Renekton s Ignitem, když bychom se vrátili pár sezon nazpátek, tak Renektonova jediná práce byla vyhrát linku na top lane, držet tlak na top lane a brát kempy v soupeřící jungle. To byl takový ten build s Hydrou, full tank následně a prostě jakoby zamezit zdrojům v horní části jungle pro soupeřící tým, když neměl teleport. Teďkon Worst ADC si ale toto nemůže dovolit, protože je na něho vytvářený velký tlak, musí bránit, dostává tady hned pár krytů od Essence Reaver Lushna a Fraternitas teďkon hodně daleko od obrany téhle z té báze, pozor, Worst ADC.
Ještě dokonce Flash půjde k zemi, aby nějak získal kill. Dobrý pokus, ale nebude co k čemu, zatímco D-Fix má stejné problémy na botu, tamto ale tankuje Denny, který s minimem odskakuje pryč, Pipoušek se snaží dohnat D-Fixe, jestli se mu podaří dát ten jeden hit, je to tam, ale mohl se dost modlit nad tím, aby D-Fix neměl kryt z té Trinity tam Force. Tam si viděl, že prostě Soud je silnější než meč, nebo ta šavle, kterou má Gangplank. Normálně by Gangplank tenhle ten Soudek rumu přijal, ale tentokrát Pipoušek a mu dal trochu jeďovatou ochotávku. Fraternitas získávají ture číslo 3, snižují, nebo spíš vyrovnávají skóre, co se ture týče, získávají jeden kill, na midlane ztrácí, ale jako výměnou, a tudíž FTS. Přeci jen teďkon jejich midlane je hrozně otevřený pro tady tuhle tu pick kombinaci Rek'Sai a LeBlanc. Ty se můžou teďkon podívat společně se svým supportem do soupeřící jungle, udělat nějaký ten vision control, získávat nějaký ty picky na třeba právě Pipouška, který nemá flash, nebo worst ADC, pokud to najdou, a takhle pomalu uzavírat hru. Jestli ale Fraternitas dokáží ubránit a budou mít dobře nastavenou defenzivní vizi, tak ty itemy na Orianě, ty itemy na Tristáně budou přibývat. Tamhle už vidíme Static Shift, dřívejška Pickaxe a BF-ko na Tristáně. Needlessly Large Rod koupený pro Stramače. No, nejenom, že to bude přibývat, ono už to začíná i docela stačit na úspěšný teamfight, který FTS můžou začít. Přece jenom, oni mají teamfight kompozici, která prostě bude sílet a sílet. No teď má teda LeBlanc určitě větší damage. Problém je v tom, že LeBlanc nikdy týmu nenabídne tolik, co Oriana. Je tam steroid, movement speed, ať už pro někoho, kdo se snaží iniciovat, to může být Renekton nebo Gragas. Zároveň se to dá použít defenzivně, proto aby Denik mohl kajtovat. Máš tam Shockwave, obrovský crowd control, máš tam slow na soupeře. To jsou prostě utility, které v tom midgameu dají víc, než jenom samotný damage, který LeBlanc bude mít větší. A bude hrozně moc záležet na tom, aby přesně takovéhle hooky, které soup ale dává po celou hru, aby lítali a aby trefovali svůj targety nadále. Zatím většina hráčů FTS, nebo respektive, špatně, ESUBY, nestaví nikdo Locket of the Iron Solary proti právě téhle z té Orianě a Pipouškově Magic Damage, aby ťák zvolil tam Abyssal Scepter pro kombinaci s tím, s těmi penetration botami. Nejde pro Ludens Eco třeba, nebo nějaký takovýhle silný naven item, spíš pomůže trochu týmu s tou redukcí magic rezistencí. Je tam drak, prvního získali ESUBáci a chtěli by získat i toho druhého. Číhají tady na Pinkwardi, jestli někdo z Fraternitas se přiblíží. Činěte si rošťák na top lane, je ten, kdo bude proti worst ADC, neboť má připravenou svoji ultimátku, a činěte si, jak Rek'Sai dokáže naložit. Denik, možná odchycený na bot lane. No a Byťák má připravené své skoky i s flashem, ale nemá účko. Tím co rošťák na topu přerušený spelenucen flashnout, aby se dostal do bezpečí pryč. Takže flash přichází od rošťáka. To je vlastně jediné, co ESUBA musela zaplatit za to, že získali flash z Denika a že získali draka. Teďkon soup ani odstraňovač nebyli připravení rotovat na pohyb ESUBY, byli uzamčení na té midlane, museli bránit tu vlnu creepů, a tak jediný možný play, o který se Fraternitas pokusil, je snaha zabít tuhle tu hrozně silnou Rek'Sai, nebo natankovanou Rek'Sai na to play, a to se nepodařilo. Denik dostává zase nějaký ten damage od LeBlanc, toho bolí skutečně hodně. Protože ale Fraternitas tentokrát v obraně stihnou přijít na tuto rotaci od ESUBY a že tady budou včas. Není to moc často, co vidíme FTS hrát defenzivně, protože většinou oni jsou ti, kteří vychází z linek šťastnější a snaží se provokovat ničit svého soupeře. Tak třeba přijde chyba, OK, je hra vyrovnána, nebo začnou chvilku prohrávat, ale už to není v té fázi, že by nutně museli bránit a jenom zdržovat hru. Tady vidíme, že to není úplně styl, který by Fraternita zvyhoval. Dobrá, jde taky o to, že mají top lane hra, který asi nikdy nehrál top lane, mají hosta na supportovi, ale je vidět, že Fraternita s trošku zmatení v té obraně. Prostě ESUBA tlačí na všech směrech a všude ty věže dřív nebo později padají. Fraternitas neví, jak proti tomu bránit. Tak, Rošťák, který jde se do nějakého to duelu se svým Skirmisher s Mightem, aby na to ale nezaplatil, protože je worst ADC, zapíná Ignite. No, Rošťák nemá flash, worst ADC, ano. Tunel.
a má tunel, měl by být schopný se dostat pryč, pokud nepřijde Slice, Flash a Dice nebo něco podobného. Ale rozhodl se Worst ADC nic takového. Škoda pro Worst ADC, on tam přece jen jeden svůj Slice, nebo spíš ten Dice, narval do zdi. A tudíž jakoby nenásledoval Rek'Sai v tom tunelu. A tak Rošťák se dostane do bezpečí díky všem těm svým armor itemům. Stálo to Worst ADC Ignite. Získal jakýsi tlak na top lane a možná se trochu uleví Fraternita Spiders. Pozor, trojice E-suby začíná forsovat odstraňovače a získá tenhle ten turret, neboť midlaner Fraternitas musel flashovat pryč. Pipoušek s Denikem byli na midlane. Pipoušek se snaží alespoň získat vězy pro svůj tým, když už to nestíhal na botlane. A to je to, o čem jsem mluvil. Přece jenom ty věže dřív nebo později prostě vše nepadají. Zatlačí na botlane, vezmou věž ve třech. Na midu tam byl sám Denik, který se snažil bránit proti Lušnovi. I tak ta věž nemá moc životu. Na topu, kdyby Worst ADC nešel do all-inu, tak ta věž taky padne. Prostě všude je určitý tlak, co se stane teď, že Esuba půjde pro midovou věž, pošlou na split push pro změnu někoho na botlane a začnou tancovat kolem Barona. FTS kompletně bez teleportu, budou muset přemýšlet, jak budou hrát proti split pushu. Ideální split pusher v tomto případě D-Fix, který má připravenou jak svoji ultimátku, tak samozřejmě i summoner teleport, a když není přítomnost toho teleportu, tak co tým vlastně musí udělat je začít team fight co nejdřív, jenže té iniciace tam moc Fraternitas nemají, oni vlastně mají buď to hook, nebo nějaký flank od Gragase. Soap na absolutní minimum schovává se před účkem, které přišlo od Gangplanka. Jen tak, že tohle přežil. Fraternitas ve čtyřech teď budou bránit dál, zatímco Esuba hledá nějakou rotaci někam jinam, aby ťák se možná snažil ještě číznout Soapa, jestli nerekoluje někde poblíž věže. Nicméně tam byla Varda od Fraternitas, kteří celé tohle spatřili. Tak, aby ťák a Zapky začínají získávat nějakou tu kontrolu, co se vize týče z operací jungle, abyste mohli vidět jeden barel do pozoru odstraňováčky. To je dobrý, to je dobrý, protože odstraňovač si je nedá štít a hook, který trefuje Soap, zajistí kill pro midlane na týmu Fraternitas. Ti pomalu snižují ten goldový rozdíl, který Esuba zvládla vybudovat a... Ne, takhle ne, kluci, Abyťák to přehání, přepaluje to. No, na druhou stranu, Rošťák je ponechán úplně sám na top lane, nikdo tam není, kdo by ho odbránil. Je to... Nakonec je to Denny, kdo přijde sebrat tuto ohromnou farmu na top lane. A bude tedy dál v klidu farmit. Odstraňovač s levelem 13, tentokrát jeho štíty mu zachránili život jen tak, že Abyťák nenašel dobrý pick na soupeřícího midlanera, ten by otevřel spoustu možností Esuby. Nakonec, ale se neděje a je to Abyťák, který zaplatí životem, tam on se vracel na ten distortion a snad poslední cípeček té shockwave ho chytá naspátek a potom Soap je už docela lehkou práci. Ale samo o sobě to bylo prostě přepálený, seš sám u nepřátelské báze doslova a snažíš se někoho zabít, využíváš toho, že máš hrozně moc skillů, což je super, ale využíváš proto, abys odchytil třeba Denika tady v jungli, který se nemá moc jak bránit, skáče po něm, aby tě úplně vším, okamžitě ho maže. Tohle je to, co dělá Fiedla LeBlanc, ne skákat někomu do báze. Denik okamžitě umírá, Gangplank opět používá svoji ultimátku, to by možná Worst ADC chtěl využít nějakému tradu. Vidíme, jestli Esuba dokáže získat tohle z toho Barona, kterého právě začíná Pipoušek, je tam ponechaný mezi třemi hráči, jsou to samé. Calling přichází, ale Pipoušek toho vydrží docela dost, ale tohle už nevydrží. Shifty získává svůj kill, Soap netrefuje hook a tam by ho mohl najít, aby nějak Fraternitas kompletně roztroušení. No, odstraňovač proti Rošťákovi, Zavkiel se bojí přiblížit, proto se odstraňovač stahuje k věži, tam skáče, aby ťák Shockwave netrefuje tentokrát midlanera Esuby a ten si vezme jednoduchý shutdown. Tentokrát Fraternitas jsou rozebírání ze strany na stranu, v Esubáci začínají hodně vytahovat trušky a FTS vůbec nestíhají, jsou rozděleni, aby ťák dostává hook. To je dobrá šance, nicméně Moonzoon by měl pomoct pro to, aby přežil alespoň Abyťáky, ten nakonec půjde k zemi. Dva shutdowny pro Denika, asi nejlepší možná zpráva teď pro FTS. Přeci jen nakonec Fraternitas dokáží najít jeden dobrý pick, zase je to Soap, který zase chytá svůj hook. Opět Abyťáka, tentokrát to stojí životy Zapkiela, Esuba se musela stáhnout. Dojdou si pro draka číslo 3 a přeci jen my
nevídáme moc často týmy brát draky, tentokrát ale je to Esuba, která získá už docela solidní porci, a alespoň co se cesty k tomu draku číslo 5 týče, a já nevím, jestli jste náhodou na něho nezapomněli, ten drak číslo 5 je stále docela dobrý, takže FTS budou muset respektovat tohle hrozbu. V podstatě nebyla žádná změna na Aspect of the Dragon, ne? Nope. To je v pořádku, přece jenom chceš sbírat ty staky. Pro tu late game fantasy, která dřív nebo později přijde. Nicméně Fraternita se začíná kontrolovat Barona už jenom tím, že zabíjí kraba, ničí všechny tunely, které tady Rek'Sai má. Měli by se ale pohlídat i Vardy. Jedna kolem Red Buffu, druhá hnedka před Baron Pitem. Další nově položená. To všechno chceš zničit, proto aby Esuba neměla vůbec kontrolu nad tvou junglí. Co je pak jednoduššího, než je stoupnout na tu růžovou Vardu tam, počkat, jakmile Zavkiel půjde zavardit a prostě se na něj seběhnout. Růžovou. Růžovou. Je fialová. Růžová je barva mužů. Je to Pink Ward. Je to Pink Ward a vypadá fialově. Pozor, Reapix tady, dostane od Kilcero. To je hrozně moc damage, které dává toplaner a midlaner Fraternitas dohromady. Tahle kombinace doslova rozsekala Defixe, který jenom tak z Esuba top lane se zkusil podívat, jestli nemůže mít trošku toho mana regenu pro sebe. Odpověď byla ne, nemůžeš. Neboť ho chce pro sebe získat midlaner FTS, ten získává se svojí shockwave a kombinací s nimi spoluhráči další pick. A přeci jen to je to, co bránící tým potřebuje. Vytvářet čas tím, že odchytí nějakého protihráče, získat farmu na sidelinkách, pokračovat dál v KDu v tomhle tom defenzivním tempu, nenechat se sám odchytávat, sbírat levely, sbírat itemy a potom najednou přijde moment, kdy odstraňovač a Denik budou mít 3 itemový power spiky, vyhrát jeden teamfight a takhle se dělá comeback. A Esuba v tomhle tom ohledu ví, že jí trochu tiká čas v uvozovkách, samozřejmě ne, že by jejich late game byl špatný, mají gangplanka. Může to zachránit ten pátý drak. Ano, takže Esuba přeci jen má stále vedoucí pozici, má dobře nastavený zápas, ale jenom říkám, že Fraternitas tady mají možnost comebacku, že to není takový ten steamroll, na jaký jsme většinou v ROG Master zvyklí. Jenom je to taková ta Oriana klasika, která tady přijde. Odstraňovač sice má dobrý shockwave, několikrát tím zabila Byťáka, pomohl svému týmu třeba 3-2-0, OK. Ale celou hru může vyhrát jednou jedinou shockwave late game. Jedno jediné účko může zvrátit průběh celé hry a dotáhnout FTS vítězství. Takhle funguje Oriana. Proto se proti ní snažíš ukončit hry dřív, protože ten late game je prostě šílený. Malý cooldown, obrovský damage. A Byťák z Leblanc, která naopak spíš trochu upadá v late gameu, trošku víc oproti pikům, jako je Oriana, tak proto se snaží být tak agresivní. Proto hledá killy v nepřátelské džungli, v bázi, aby prostě neměli FTS šanci takhle 30 minut dalších farmy. No ale bohužel pro Byťáka je to právě stop, který ho velice často nachází se svými hooky. A Byťáka to tak víc stojí, než že získává. Esuba, nové nastavení. Rošťák poslá na botlane, defix na top, a Byťák do soupeřící džungle. Získat nějaký pick, zapkyl, čistí Vardy a shifty. Ničí midlane creepy. Fraternitas, potom jejich nastavení opět, flash od odstraňovače, neboť Colin a LeBlanc damage je dostatek na to, aby vystrašili Orianu. No a tady se podepisuje to, že odstraňovač se snaží postavit co nejvíc damage, co nejdřív to jde. Chybí tam zóny Hourglass, chybí tam v podstatě jakýkoliv defenzivní item, který by Orianě pomohl tohle přežít. A jedno kombo, které aby tě jak vysype do svého soupeře, tak znamená okamžitou smrt odstraňovače. Ten teďka bez flashe si bude hodně rozmýšlet, do jakého fightu se pustí a do jakého ne. Zatímco Rošťák nad tím moc přemýšlet nemusí, protože z jeho strašně silnou Rek'Sai mu Rusty DC v podstatě nic nedělá, něco mu ale bude dělat Oriana. Rošťák se proto rozhodl, že odjede pryč, zatímco zbytek týmu Esuby pinguje na Barona. Rošťák by měl být schopný dostat se pryč, i přesto, že Rusty DC použil své účko. No a pozor, ještě Pipoušek by tady mohl dostat od Kicenovi. Tam je Soap, Gangplank, ultimátka. Soap půjde k zemi pod náporem Gangplankova damage a pauza přichází. Nejsem si jistý, od kterého týmu, ale tam Pipoušková situace taktéž nevypadá příliš dobře. Esobáci našli dobrý pick na supporta FTS. Přesně Pipoušek a Soup tam chtěli udělat nějakou vizi,
na Baronovi, neboť tam bylo jasné, že Rošťák pushuje botlane a že mu může kdykoliv použít ultimátku k Baronovi na Asherovi, jak pojďme pokračovat. Vypadá to, že Esuba se stáhne z tohoto pokusu o Barona, nebo nakonec ne? Já myslím, že ne. Že ta vize toho powerplay, který můžou pro sebe získat, je strašně velká. Zvláště když chtějí hrát ten split push přes silnou Rek'Sai, přes silného Gangplanka, nicméně Pipoušek se tady potká s Abitákem, ten by měl odskočit pryč, protože Denik si pro něj rozhodl, že se flashne, což byla obrovská chyba. A Denik si jim flashem okamžitě umírá. Shutdown jde pro Esubu a ti už si jednoznačně můžou jít pro Barona. Pipoušek ještě nějakým zázrakem dokázal přežít díky odstraňovačově štítu. Teďkon už ale doslova není nikdo, kdo by z Fraternitas mohl zastavit tohoto Barona Ashera, i když je tam ještě odstraňovač Soap i Worst ADC, kteří se snaží najít nějaký kill. Nejsem si ale jistý, jestli se jim to povede. Ne, Esuba získává Barona Ashera a FTS se budou muset stáhnout a tentokrát positioning Denika byl hodně diskutabilní, snažil se tam dojít pro Abitáka, okamžitě umírá pod náporem Lušnova damage. Myslím, že on tam i tu šanci měl na ten jeden hit, který by Abitáka usmrtil, ale nestihl to. Prostě nestihl zareagovat, nestihl ho nakliknout. Abiták mu vlezl do keře na poslední vteřinu a v ten moment Denik neměl rocket jump, neměl svůj flash a všechno, na co spoléhal, bylo na to, že prostě flashne dopředu, získá kill na Abitákovi, aby se mu resetnul rocket jump a mohl odskočit zase pryč. Nicméně v momenty nestihneš ten jeden hit a nevezmeš si ten kill, tak jsi prostě uprostřed týmu Esuby za Marksmana a nemáš nic. Myslím, že to bylo až přehnaný risk. Ano, říkáme, že nová sezóna, když to řekneme tak, že to je high risk, high reward. A Denik se tady rozhodl riskovat. Vidíme, jak to půjde duel proti D-Fixovi. A znovu Denik riskuje, tentokrát ale o něco šťastnější, odcházíš z tohohle duelu. A znovu pauza, co by to bylo za růží Masters. Ty by nebyly pauzy, my máme moc rádi pauzy, pauzičky. Pauzy. Tak. Denik, to bude dobrý, pár. Tak nebej. Až později. Tak, Esuba zatím vede v tomhle tom převelice důležitém duelu proti... proti Esubě? Esuba vede proti Esubě? To bylo dobrý. Esuba vede proti FTS. Denik usmrtil život D-Fixe. Napravil trošku to, co podělal u Barona? No, trochu. Uvidíme, jak hra bude pokračovat dál. Zatím se nic moc neděje od tohoto Renekton piku. Zatím Rencek nedělá úplně to, co by FTS potřeboval. Drak číslo 4 jde ale ve prospěch Esuby. A uvidíme za dalších 6 minut možnost sebrat převelice důležitý pátý buff a o to FTS už budou muset bojovat. Denik stále na split pushy, začíná nabírat na síle odstraňovač. Chybí mu málo, ale on potřebuje ten klobouk. Hrozně moc mu to pomůže. Přece jenom tam nejsou žádný magic resisty pořádně od týmu Esuby. Abyssal Scepter je asi nejvíc defenzivní item tam, který tam na magic resisty někdo no, má. Je tam počítejme Rek'Sai, ale ta je posílána na split push. Zase je tam Lockit. Je tam Lockit of the Iron Solary, který má zapkiel. To zase nepodceňuj Lockit. Lockit z okna je... Vlastně, jak říká Mozi, Lockit z okna je výborný item, ale já si třeba myslím, že ty magic resisty nebudou stačit, jakmile Ludens, Ikon, Morellonomikon, Rabadon a co se jde z boty Oriana procne svoje účko. Tak si myslím, že pak ti nezachrání to, že máš Lockit z okna. Ale aspoň máš styl, že jo? Navíc si tam nalítne Gragas do toho, který ti to tam začne tankovat. René, já a Rudolf, že jo? Ti tam taky nalítnou společně všichni tři. A chodívají na golf tamhle s třeba D-Fixem, který sice má tady nějaký pirátský cosplay a určitě by si rád zahrál taky trochu toho golfu. Tak, LeBlanc. Je tam klobouk. Takže přichází čepica pro midlanera Fraternitas. Dobrý power spike, 3 itemy na Orianě, 3 itemy na Tristáně. Fraternita se ale stále nedaří najít teamfight, doslova, neboť Esuba stále split pushuje, stále využívá svého Barona Nashera, k tomuto split push je Rošťák. Teď mají šanci, protože Worst ADC je proti dvou a to může být jasný call pro tým FTS, aby se pustili do nějakého fightu. Nakonec nachází Abitáka znovu Soap, který ho chce pronásledovat dál. Nemá ale žádné cooldowny, proto tá sebou odstraňovače. Shockwave je ale použitá na kopy a to bude hodně mrzet Fraternitas. Ty v hluboké defenzivě se snaží bránit svůj inhibitor. Rošťák má problém, protože zavkill bude okamžitě k zemi poté, co se objeví Denik na topu. Ten zestu
Sam získá shutdowny na dalším hráči. Vypoušek teď ambiciozně se snažil na Shifty a Defix, ale Sam tam je zbytek, řetí. Tam je zbytek. Denik skáče proto, aby zabil Shiftyho. Shifty má ale heal a to zachraňuje. Worst ADC ho bude chtít pronásledovat dál. Ale tady není nikdo, kdo by tyto dva SUBáky dohnal. Pozor, že by Defix ještě chtěl otočit situaci, nebo tam vystřelí jednu střelbu od boku ze svý bambitky a Soap dostává asi za litra. Musí se stáhnout. Fraternitas všeho všudy ztratili top lane inhibitorovou turetu. Získali asi 3 fragy, tuším, na Zapkilovi. Ne. Zapkilovi, Abyťákovi a Rošťákovi. Abyťák nepadl. Ne. Tak 2 fragy za cenu jedné turety. Baron Nashor by měl ale každou chvíli skončit. To je dobrá zpráva pro ně. Takže šance na další teamfight. Přece jen to byl tým, nebo no, nebyl to ani teamfight, to byl takový zákopová válka přes celou bázi Fraternitas. Vlastně v FTS tam bránili ty svoje hradby jak Helmu žleb. Jo. Akorát že Esuba teďko, no Esuba právě, no Esuba ale tady právě vypadá jak ta ohromná armáda orků, kdy ano, sice ztratili jsme 2 hráče, ale prostě akorát znovu zatroubí ten náš vedoucí do trubky a zase můžou pokračovat v obléhání, že jo? To za chvíli přijde. Ale víš, jak dopadla obrana Helmového žlebu. Přece jenom nebylo to nejšťastnější pro tu velkou armádu. Přijel Gandalf a všechno to zachránil, že jo? No, samozřejmě, nicméně podstatný fakt tady je, že Suba má moc velkou výhodu na to, aby byli spokojeni s tím, že vymění 2 hráče za jednu běh. Máme silného Lushna, máme silnou LeBlanc, je tam 2 split push hrdinové a Janna na disengage. Chceš prostě pomalu takticky získávat věž? Proč musel Rošťák za každou cenu prostě backdoorovat to tam se štítem od Janny? Není třeba. To stačí rozdělit. Podívej, to, co dělá Defix, je naprosto ideální ukázka. Worst ADC ho nahání, Defix ho rozhodl, že klidně obětuje život pro tenhle inhibitor, který zcela určitě získá. Worst ADC zapíná účko, protože ví, že Denik bude na pomoc. Defix by měl být ale v pohodě, pokud se Denik flashne pro jeden hit. Dostane Rampage, reset na Rocket Jump a Tristana začíná být docela problém. No ale Esuba neustále split pushuje ze strany na stranu, hook netrefený od Soupa. Brány Helmovi žlebu byly prolomeny, neboť první inhibitor padá na top lane. Velká expoze. Představte Aha. si to všichni, že jo? Tentokrát ale byla z barelu. No a důležité je, že za 1 minutu se možná prolomí hlavní brána, neboť tam je drak, kterého pro sebe esubáci budou chtít získat a Fraternitas budou muset na těch koních vyjet a budou muset se střetnout se svým oponentem, jestli chtějí ještě pomýšlet na vítězství. Aspect of the Dragon je prostě obrovské sousto výhody. Jediný způsob, jak se FPS můžou vyhnout tomu fightu o 5. draka, je, že půjdou pro Barona trade. Že vezmou Barona, protože v ten moment ten sice pustí Aspect of the Dragon pro enemy team, ale nebudou tam ty silní minioni, kteří pomůžou ESUBě propušovat. No zase tam oni nebudou potřeba silní minioni, když budeš mít takovýho true damage a takovýho damage, že můžeš prostě jenom ty silný miniony ignorovat, aby ťák. Bom, bom, bom. Pipoušek na 3/4 životech. No, už bude mít cooldowny skoro Dragon zpátky. Tam je. 15 vteřin nás dělí od 5. možného buffu pro ESUBu. Extatus. Proč se jmenuje Soupexe? Fraternitas snad poprvé za celý duel v pětici připravení bojovat proti ESUBě. Barely se tam začínají stavět. Je to Defix, Rošťák musí jít pěšo, nemá tam žádný tunel. Fraternitas musí začít toho draka, nebo se pušuje top lane, kdyby toho, kdo ho získá. Je to Fraternitas. Je to Fraternitas, ti jsou ale ve fightu, Rošťák je uprostřed pitu, zatímco účko od Gangplanka zhazuje všechny hráče na minimum. Shockwave chytá jenom junglera, ale i midlanera Esuby. Worst ADC se snaží najít útěk, zatímco Denik je úplně vepředu. Esuba to chce asi stáhnout, nebo fightit dál? Denik má problém, odskakuje pryč a tady odstraňovač. Ten má double kill, aby ťák už je na zemi. 2 ESUBáci jsou mrtví a to je jasná zpráva pro zbylé 3. Musíme se stáhnout. To stejné i Fraternitas, protože Nexusová věž šla k zemi. FTS musí utíkat, neboť ta ohromná vlna creepů, která se stále tlačí na Nexusové turety, hrozí. Je tam ale Baron Nashor, Zapkiel, Shifty a Defix ve třech začínají Baronu, a tam je Varda. Fraternitas o tomto ví. Všimněte si, že Pipoušek už Špěchá, začíná spěchat. Ale ten Baron k zemi. Má tohle stihne, vypadá to, že je úplně smite, tam ale smite, nevím, jestli je tam nějaká Varda, která patří Pipoušku v pohyb. No. Rošťák sice má ulti, ale je tam jeden tunel pro Rošťáka, ten má ulti. Defix dostává ale Baron hity. Defix
kontextový a tady je Denik, ten si neprosuje resety. Rošťák se objevil se smitem, Colin, který hituje Denika, dává šanci Esubě toho barona získat. A Byťák ale stále není na místě a Esuba se rozhodla, že se stáhne zpátky. Rošťák tak ale jaký bude má jiný názor. T-Fix má teleport, mohl by se naportit do soupeřící bázy, odstraně, až už pospíchá na zpátek. Esuba začíná tancovat, baron top lane, je to Rošťák, který začíná čistit vizi baronovi, tady přichází teleport, je nakonec na tunel, Pipoušek i Worst ADC jsou v bázi a tak jediný, kdo může zastavit tohoto barona Nashora, je odstraňovač Denika, jsou hub, trefený na Byťáka, okamžitě jde dolů, baron Nashor je na tisíci životech a Esuba nakonec získá tenhle ten objektiv, ztrácí ale v procesu svého midlanera, ten 50 vteřin bude dolů a Fraternitas tedy nakonec nějak alespoň zůstávají ve hře, neboť získali 50 vteřin na to získat nějaký ten lane control a stále ještě nemají Esubáci draka čistopé. Já nechápu jediný důvod, proč šel Pipoušek do báze, když soupeř začíná barona. Našopovat, že jo? To není úplně nejlepší čas jít na nákupy, že jo? Přece jenom, já nevím, já si teda nejsem úplně jistý, kolik měl životů, ale i kdyby měl mít 500 životů, tak se vyplatí s tím smitem zůstat. Já fakt nenapadá mě jediný důvod, proč Pipoušek žil do báze. Nicméně Fraternitas, jak si říkal, z toho odešel ještě relativně dobře. Dobrý hook opět na Soupa, který Abyťáka nachází snad s každým skillshotem, tak zajistil, že Esuba ztrácí hrozně velkou část baron buffu. Vůbec za nic. Tak, Fraternitas už začínají nabírat, je tam Void Staff pro odstraňovače, je tam Last Whisper společně s Rapid Fire Kanonem pro Tristánu. Na druhé straně tam máme taktéž už stále ještě žádný Vojtstav pro Abyťáka, ale už je tam jeho klobouček. Full build přichází pro Lushna, VT, Essence Reaver, Static Ship, Rapid Fire Cannon a Lord Dominicus Regards. Tím jsem samozřejmě chtěl ukázat, jak už jsem se naučil jména itemu. No to je mi úplně jasný, od ničeho jiného, že jo, ty jména taky nejsou. Nicméně, Denik není pozadu. A vzhledem k tomu, jak funguje Tristana, tak je tady otázka, jestli náhodou Tristana není ještě dokonce větší hrozbou než Lushen. No, teď už rozhodně, ale jeden dobrý call-in od Lushna a všechno může být jinak. Worst ADC tam dostává tu. Tady tohle dorazili k helmové žlebu ty kanóny, které začínají střílet. Trochu ty technologie nabrali orkové. Neboť střelný prach asi dorazil do středozemě, nechme to Rošťák duelu proti Worst ADC a tady tenhle se obrázek už jsme viděli. Esuba rozdělená na všech třech linkách, D-Fix na jedné lince, Rošťák na druhé zapkil, pendluje z jedné strany na druhou. Důležité je, kde je Denik, kterou linku brání, je to top lane, kde je odstraňovač, ten dostává Colin za hrozně moc životů, další pauza, zase nevíme proč, a je, už víme. A Byťák. Už ho to nebavilo, večeře. Nuda. No, myslím, že to rozhodně není nuda. Esuba a Fraternitas předvádí napínavý duel až do poslední minuty, tak jak bychom od předních celků v tabulce ROG Masters očekávali. Late game, ne late game, teďkon může vyhrát jakýkoliv tým. Esuba zatím lépe nakročeno, tlačí na soupeřící bázi. Vidíme, jak Fraternitas, kteří přeci jen s těmi novými členy, tak možná tam trochu hapuje komunikace, kdo kam půjde bránit. Toho Esuba se snaží využít, ale je potřeba, aby nějak teďko neudělal takovou tu chybu, která se stala zatím Esubě pokaždé, když byl u soupeřící báze, že se nechal huknout od Soupa a v ten moment najednou umřel, najednou Esuba musel se začít stahovat. Musím říct, že Soup jako náhradník pro tento zápas více než splňuje očekávání, které Fraternitas od náhradníka mohou mít. Přece jenom dělá to, co se od supporta očekává, nachází dobré huky na Byťáka, což už je něco navíc, protože nikdo neříká, že se ti s Thrashem podaří huknout LeBlanc několikrát za sebou. To většinou je fakt buď halus, anebo seš sakra dobrý. A Soup se asi dobře vyspal. Fakt má dobrý den, nachází Byťáka všude, ten zbytečně agresivní, jako kdyby se ještě stále ne a nepoučil. No a důležité, aby se tentokrát poučil. Třeba právě teď na midu. Rošťák a shifty začínají pushovat midovou věž. Inhibitor má absolutní minimum pomalu, ale jistě půjde k zemi. Tam není nikdo z Fraternitas, až teď se teprve objevují. Snaží se odkytit Byťáka, Worst ADC zapíná účko, ale flashuje pryč. Proto jenom aby přežil Pipoušek. Je nucen také dát svoje účko defenzivně s minimem, ale stejně půjde k zemi. Soup, Denik a odstraňovač jsou jediní, kteří tady můžou bár bránit proti zbytku Esuby. A tohle je konečně to, co potřebují. No, nebyl tam D
T-Fix v tomhle boji, použil tam jenom Gangplank ultimátku, midlane inhibitor je dole, aby ťák začíná pushovat bot, Esuba začíná rotovat k téhle z té turetě, Pipoušek je mrtvý, vodost, který si nemá ultimátku, houtne trefený. Tureta má skutečně jenom na jeden hit, T-Fix získá top lane inhibitor, situace pro FTS se začíná stávat velice kritickou, oni se drží zuby nechty, téhle z té turety, Esuba se ale stáhne, půjde zpět do báze na poslední nákup, nebo ví, že pro naprostou jistotu a zisku duelu jim stačí získat to draka číslo 5, který tam je za 5 a 40 vteřin, vědí, že Fraternitas budou muset bránit svoje věže, nebo spíš svoji bázi, svůj Nexus. Dvě věže, které jim zbývají. Poslední dvě věže. Škoda, že se král nevrátil, protože skutečně čas lidí skončil. Čas návrat krále proběhne, až bude hrát. Přichází. Sekutka, že jo? Ne, vtípky stranou, Esuba skutečně dokázala najít ten jeden, nebo tu strategii, která je velice účinná proti tady tomu proti té death ball kompozici. To je kompozice, která chce fighti v pěti. Esuba našla split push strategii, kterou rozebírá svého soupeře, aby ťák poukuje Pipouška, sice toho moc nebolilo. Nebyla použitá ulti, benchy popnuté na soupovi a Fraternitas začínají bojovat opět o draka, nechtějí ho dát. Vidí, že musí Gangplank ultimátka a Esuba má draka číslo 5. A Pipoušek tohle nepřesmajtoval, Soup má absolutní minimum, i přesto FTS jdou do fightu. Worst ADC a Pipoušek, ale se snaží nahrát shiftyho, bez šance, oba dva umírají. Soup je tam ponechán, ale trefuje svůj hook na D-fixe, Shockwave trefuje Abitiaka, zatímco odstraňovač je vzadu, Fnatic flashuje pro jeden shutdown, pro druhý. Pro třetí, triple kill půjde pro něj a Denix s odstraňovačem, poslední dva členi. Denix si bere svůj quadra kill, Shifty se ale snaží ukončit tuhle hru. Tam už recalluje odstraňovač, no věž mi dělají celi, je tam hrozně Shifty moc minionů. Tady skáče Denix, jestli to stíhá nebo ne, ještě je otázkou, protože odstraňovač není schopný s tím nic udělat. A Shifty chytil iniciativu do vlastních rukou a po nepovedeném teamfightu ukončuje hru úplně sám. Fight, nefight, Shiftyho to absolutně nezajímá, jde okamžitě do soupeřící báze, rozjede tam ty